naší obci funguje řada spolků a jedním z nich je i základní organizace Českého svazu včelařů. V těchto dnech mají včelaři napilno, protože probíhá stáčení jarního medu. Vydali jsme se s kamerou na stanoviště v Dolním Těrlicku, kde nám pan Jaromír Hečko ukázal, jak tato činnost probíhá od samého začátku až do konce. Už nyní hodnotí včelaři letošní sezónu příznivě, a to do množství, tak i do kvality stočeného medu. Měli jsme skvělou příležitost shlédnout celý proces stáčení voňavé pochoutky, který spočívá ve vybírání pláství z úlu a jeho dalším zpracování. Lidé často při konzumaci a nakládání s medem chybují, a tak se nezřídka stává, že med znehodnotí a sami sebe tak připraví o všechny zdravé složky, které tato zlatavá pochutina obsahuje a které ho činí tak nenahraditelným. Ta kvalita medu se pozná hlavně tím, že krystalizuje. Když vám med neskrystalizuje, tak je jasné, že byl vždycky nějakým způsobem nahrazen jinými sladidly, které neumí to, aby med krystalizoval. Právě včelí med vždycky nějakým způsobem po delší nebo kratší době zkrystalizuje. Pan Hečko nám kromě ukázky své práce povyprávěl také o včelích královnách a zakládání nových včelstev. Je totiž jedním z mála, který se chovem včelích královen zabývá a má tak významný podíl na zachování chovu včel na území České republiky a tím také na pokračování včelařské tradice u nás. Vlastně včelí královna v úlu je jenom jediná plodná matka v celém tom včelím úlu, kde se cirka pohybuje kolem 50 až 70 tisíc včelích včel jako dělnic. Během celého roku vychovat cca mimo naši potřebu asi 500 královen, které máme na prodej, plus dalších 250-300 královen, které používáme v našem chovu.